Takže čau, já jsem Martin, vítám vás u dalšího videa ze sportu. Dneska si dáme opět ty autonomní oblasti a říkal jsem si, že kdybychom si třeba dali jenom vlajky, že to bude zase moc krátký. Takže si dáme různý kvízy, co tam jsou, jo. Flex of other territories. Tohle by měla být British Virgin Islands. Tohle nevím. Počkej, i když nejsou to Antwerpy. Nejsou to Antwerpy. Tohle je Saint Hel. Ne, to je South Georgia and South Sandwich Islands, něco takového. Okay, Saint Georgia and South Sandwich Islands. Ne. To je Guernsey. Ne. To je Montserrat. Tak to fakt nevím. Nevím. Majote. Tam je to napsáno, to je hrozně těžký. Ne, tady jsou Pitcairn Islands. Jo, aha, tam. Nemusíš psát Islands. To je z Americká. Samoa, to je Abcházie. Něco to je Reunion, ne? To není Reunion. Co? To je Reunion, ne? Aha, tak asi není. Arab Union, já nevím, něco takového. Co to je za divnou vlajku? To je South Ossetia, ne? Jo. To je část Gruzie. Teď to je Saba. To vidím poprvé v životě. Aha, Antarctic Claim, tak to budou British Antarctic Territories. Já úplně nevím ty názvy, no. To je Christmas Island. Picture and Island of Japan. Já nevím, Hokkaido? Tak jsem to zrovna trefil. Tohle znám, no. Tohle znám, ale teď si možná Berberové. Jo. V Northern Mali. Tam tak to vůbec nevím. US Virgin Island. Port of France, Marseille. Ne. Já nevím, Bordeaux. Uzbekistán, tak Taškent, nebo Taškent, není? Tak já nevím. Of Georgia. Transnistria, já nevím, jak se to píše, ale jo, to je Guadalupe. Guadalupe. Já nevím, jak se to píše. Guadalupe, jo. To je totiž jejich dřívější vlajka, no. Teď už mají jinou vlajku, ale co nevím, ale jako tu vlajku znám, to jsou prostě ty ruský, arménský, azerbajdžánský, gruzínský, kazachstánský, ty jakoby, prostě ty jejich území. Ue.
Greenland, Greenland, Scotland. To nevím, Jersey. Guam. Co to je? Nevím. No, tohle vím jako, ale teď není to Ascension. Možná Cayman, ne. Tak, teď mi to nic neříká. Puerto Rico, jasně. Sarajevo, nebo Bosna. Hercegovina. Tak já nevím. Tohle znám, ale tohle je Reunion. Tohle je Valis a Futuna, teď to je Bonaire. Bosna, ne, Herzegovina, Sarajevo, tak já nevím. Tohle je Saint Pierre and Miquelon. Ne, to je Anglia. To je prostě France and Antarctic Ocean Territories. Já nevím, to jsou tak komplikovaný názvy, že Antarctic Claims jsou prostě, já nevím, Martinique. Curacao. No, Somália, tak asi Somaliland, že jo. Co není Somaliland? Tak to jdi do prdele. Katalonie. Western Sahara. Cooks Islands. Cook Islands. Jo, Cook Islands, to bude. No, tohle je prostě, já vím jako ty názvy, ale to je prostě tedy spol, ale já si teď nebudu vzpomenout na ten název. French Guiana. Co to je? No, to je Saint Helena, tohle jasně. Tohle je Northern Cyprus. Jsou Northern Mariana Islands. Tohle je Saint Eustatius. Saint Eustache. Tak počkej. Saint Eustatius. Ha! Dali jsme to dohromady. Tohle je Bosk. Bask. Jo. Antarktika. Tohle je Kurdistán. No, tohle vím, že jo. Transnistria je, jo, dobrý. Island. Bermuda. Bermuda. Of China, jo. To je Hongkong. Nevím. New Caledonia. Papua New Guinea. Jsou Cocos Islands. Tohle je Turks a Caicos. Tohle je ostrov Ascension. Ascension není. Island.
Island. Ascension, tak já nevím. Jestli by to byly Cayman Islands, není, tak já nevím. Tohle jsem upřímně zmaten. Northern Scandinavia, tak tady to je Ascension, jo. Tokelau of Denmark, Faroe Islands. No, Isle of Man, prostě, Isle of Man, tohle jsou Falklands. French Polynesia. Tohle St. Martin. Ježiš. St. Martin, takhle se to píše. Denmark? No jakoby... To nevím. Tohle je Northern Ireland. Northern Ireland. Northern Ireland, jo. Že by to byla Tasmánie, není. Somaliland. Je tam to je Somaliland. Tajvan, není, že jo. Somaliland, jo. Čečnia. Ale někde by tady asi mělo být Čečensko, jo. No nic, hele, já to vzdám. Podíváme se, co jsou správné odpovědi a můžeme dál. Ale tak teď to je. Hej! No. Co to bylo? Co to je? Já jsem to možná jenom špatně napsal. Hej, to je blbý. Puntland, to nevím, co je. Antarktika, Chilena. Tibet, a jo! No jo. Krym. Krymá tohle British Antarctic Territory, no. Azava, to nevím, co je, svatý Bartoloměj, Karakalpakstán, co to je, Adžara, to nevím, co je. Ježiš, to je Karabach, to mě mohlo napadnout, no. To jsem idiot. Sardinie. Vojvodina, no jo, na to jsem zapomněl. Aha, on to je s tvrdým. Já to psal s měkkým. Federace Bosna a Hercegoviny, to jste mi mohli uznat. Luhansk. Vždyť tohle vím, já jsem to přeskočil snad, nebo... Jo, aha, protože mě zmátlo, že je to Bosna a Hercegovina, že jo, tak to je hovno. No, French Southern and Antarctic Islands. Galmuduk, to nevím, co, jo, British Indian Ocean Territory, no. Gagauzia, Sicílie,
Teď jsem dozvěděl, až tady, East Turkestán, Korsika, Bougainville, to nevím, co je. Ježiš, Tristan de Cunhain, nebo jak se to čte. No jasně, že jo. No jo, to je úplně jasný. Sami people, to nevím, co je. To je nějak, jo, to je ten druhý ostrov té Malty. A Doněck. Doněck, to je hrozný slovo. Dependent, je, počkej, já jsem tady viděl, co to bylo, tady to myslím, Island Territories by Kant, já myslím, že jo. Jo, tady Northern Mariana Islands. No, to je docela Galapagie, Ekvádor, Zanzibar, Tanzánie, Anguilla je Åland Island, Finsko, Svalbard, Norsko, Dánsko, Nicobar Islands, Socotra, to nevím, France, Canary, Spain, Azory, Portugal, Christmas Island, je snad Chile, ne? Ale tak dáme Austrálii. Curacao. No, podle toho názvu by jsem dal Portugalsko, ale... Jo, Northern Islands jsou UK, jasně. Tak to bude třeba Jemen. Tak Nicobar Island bude Indie. Curacao teda bude Nizozemsko. A Tokelau bude Nový Zéland. Anguilla Velká Británie. Tohle šlo docela. Tohle bylo docela v pohodě. Who owns them territories? To zní taky docela dobře. Paris Cook Islands. Ty by měl být New Zealand. San Martin je Nizo Bonaire, ale Nizozemsko. Cocos Islands. Nový Zéland, ne, Bermuda je United States, není. Tak mě to vůbec nejde. To nevím, co je, tak dejme třeba New Zealand, Spain, Coral Sea, tak to bude asi Austrálie. To v Ascension je prostě UK. Není jo, tak to je divný. Dekelia, to nevím, co je. Greenland, Denmark. Kajmansky prostě UK. France, United States, Denmark, UK, Portugal, Yemen, asi Netherlands, United States, France, Netherlands, New Zealand, Netherlands, Australia, Spain, UK, UK, France, UK, United States, Spain. Spain, ne? Spain,
Netherlands, France. Tak to bylo hrozné. Cookovy ostrovy jsou nový. Saint Martin je Francie. A teď to je, já to znám jako svatý Martin, nizozemská část, tak to prostě musí být tak Nizozemsko. Kokosový ostrovy jsou no. Bermuda je UK. Bermudy, ty vole. Austrálie. New Zealand. Dekelia UK. A já dal co? Jsem nějak úplně přeskočil snad, ne? Bude právě ten Norsko, jo. Aruba, je Nizozemsko. A jo, teď vlastně Puerto Rico jsou, no jasně, já jsem úplně nějak v tu chvíli.